Píšeme si spolu třeba, já nevím, tři roky v kusu a skoro každý den si píšeme, jo? Jako občas, jo, třeba týden si nepíšeme, protože já nemám čas kvůli škole, on nemá čas kvůli škole a třeba o velkých prázdninách si moc nepíšeme, protože já jsem pryč, já jsem na dovolené, on je někde, takže to už si už tak tolik nepíšeme, ale třeba, ne, my si píšeme tak. Třeba v poslední době jsme si psali tak 5 měsíců fakt jako každý den. Ale jak známe se už ty 3 roky, jak jsem říkala. A já vím o něm úplně všechno. On ví zase o mě úplně vše. A říkáme si fakt jako, co se mu stalo, všechny trápení, co mám, co má on, jak všechno, prostě všechno.